Tohle je prej nejhlubší bazén v Robloxu a všichni se snaží doplavat dolů. Tak jdu taky. Hop. Ty kráso, mám kyslíkovou bombu, jo. Lepší by to bylo, kdybych musel zadržet dech, ale to bych asi nezvládl. Dobrý je, že vidím, kde se nacházím. A zatím jako nejsem moc daleko. Vidím to tak, že použiju speed coilu. Sice nejsem až tak moc rychlej, ale rozhodně je to rychlejší a doháním lidi tady čus. Pokud tě zajímá, co bude na konci, tak nezapomeň dát odběr. Měl bys plavat, měl bys plavat. Měl bys plávat, plávat, plávat. Už tam za chvilku budu. Ty krásu, tam je světlo dole. Já plavu do nebe, to co to je? Jdu tam. Co? Kde to jsem? Já jsem umřel? No znovu tam plavat nebudu. Tohle je prej... V téhle hře můžeme stopovat čas. Teď mám v ruce nůž a ten můžu hodit. Počkat, dostal jsem nápad. Stopnu čas. Tak a naházíme ty nože. A pustíme za chvíli čas. To bude vypadat určitě hustě. Jsem připravený. 3, 2... A počkat, on přežil! Můžu dokonce použít ohnivou kouli, anebo zbraň. Jestli tě zajímá, jak zastavím čas a střelím na všechny, tak mi dej odběr. Ať máme co nejdřív 800 000 odběratelů. Dík a já jdu na to. Zastavím čas, bang, a teď střílej, dělej. Bum, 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 bum. Mám 10 sekund, 5, 4, 3, 2, 1. Umřeli všichni? Ne, zase přežil tenhle. V téhle hře můžeme stop. Říkám to velice nerad. Roblox je lepší než Minecraft. Vím, že ho hraješ, tak nekecej. Jestli nehraješ, tak hned zapínej. Říkám to naposled, tak dělej. Roblox gang. Viděl jsem už lecos, že by jeden záviděl, ale takovýho to jsem neviděl. Viděl jsem už lecos, že by jeden Záviděl, ale takovýho trtla jako ty jsem neviděl. Viděl jsem už lecos, že by... Na Robloxu jsem zkusil vyhledat slovo. Jak jsem slíbil, půjdu otevřít zbytek vajíček. Vůbec nevím, kolik jich je, ale jich dost. První 3. Nic. Další 3. Hovno. Huge, doufám, že vypadne. Sakra, cítím. Klikám na prostřední. Cože? Já jsem vybral zrovna ten prostřední a on pak roste. Tak pojď. To, ale dobře. Ne. Cože? Frajer. Frajer, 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 frajer. To není možný.